Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám vás u dalšího videa tady ze hry MX Bikes. Dámy a pánové, jak už jste podle názvu poznali, tak dneska se bude jednat úplně o můj první supercross. Už to začíná. Úplně o můj první supercross. Dá se říct ve hře, ale určitě na video. Já jsem vždycky tak se supercrossem jako paběrkoval, už nějaký ten závod jsme i na serveru měli, co se týče supercrossu, ale já jsem se ho nějak jako moc nezúčastnil, protože mi prostě přišlo to, že moc mi to nejde, moc jako jsem sotva zvládal některé jako věci, co se týče motocrossu. No a teďka přišla další šance, další tady pokus o mý supercrossovou kariéru tady ve hře. A musím teda říct, že stále i po 115 hodinách, který mám nahraný tady ve hře, tak stále s tím supercrossem jako bojuju. A připravte se na to, že tady bude hodně pádu, budu hodně pomalej a bude to takový hodně jako náročný těch 15 minut, po kterých bude trvat tady to video, protože asi delší video by nemělo nějak extra smysl. Uvidím teda, na jak dlouho já to tady i vydržím takhle jakoby hrát, protože tohle to je opravdu jako náročný. Je to hodně technicky i takhle lehká trať, jako je tady v Glendale, zase máte v popisku pod videem odkaz na tuhle tu trať, tak i takhle lehká trať, jako je Glendale, tak mi dává hodně zabrat. My jsme tady tu trať měli i u nás na serveru a byla to docela jako mela, bylo to hodně náročný a myslím si, že pro nováčky to je prostě zatím úplně zbytečný zkoušet, nebo takhle, mluvím z vlastní zkušenosti, že fakt do těch 100 hodin je úplně zbytečný zkoušet ty supercrossy, protože akorát vám to sebere chuť do té hry a je to prostě zbytečný se na tom trápit. Nejlepší cesta, nebo jak bych asi řekl, nejlepší jako postup je fakt zvládat takový ty lehčí motocrossový trať a pak třeba si zkoušet nějaký ty lehčí supercrossy, jako třeba tady trať v Glendale, protože je to fakt technický a už potřebujete to mít hodně jako hodně v ruce, hodně opravdu to mít naježděný a vidět, co při jakým úkonu, co při jaký krizovce, pojďte se na to další pád, co při jaký krizovce prostě udělat, jakou páčku, kde co zmáčknout a tak, což jako fakt do těch 100 hodin nemáte ani tušení. No a samozřejmě další taková stěžení věc je ta, že když nejste rozjetý na jeden skok, tak už pak nejste rozjetý ani na ten druhý a dopadá to přesně takhle, že už tu sekci prostě nezajedete, musíte si počkat na další zatáčku a na další sekci, jako jsou třeba tady ty rolety, který já už jsem se, že docela naučil a už mi jdou líp, takže někdy se mi ty rolety už podaří opravdu projet rychle. No, co se týče nějakých těch rychlostí, tak já tady asi trojku jedu jenom na pár místech, většinou to fakt tady drtím na druhý převodový stupeň a musím říct, že i tak mám s tím jako problémy a že ani tu dvojku někdy moc ani nevytočím, takže tady to opravdu zase bude na hranu, tady jsem byl dlouhý v tom skoku a je to tady na hranu, ale dobrý, nějak s tím tady dokážu zápasit, no a všechno skáču double-double. Na triple-double si netroufnu, myslím tím na mysli třeba ty proskakováky. Když to je double, tak je to takhle po dvou, a když je to triple, tak je to po třech. Tak se to označuje v angličtině, v americký praxi, tak proto to zmiňuji tady. Prostě dvojáčky a trojáčky, takový ty proskakováky, to zatím jako se týče double série, tady si fakt jako na triple netroufám ani náhodou. Triple znamená pro mě jako pád, takže zatím všechno po double a nějak jako se snažím pomaličku to vstřebávat, ten supercross a je pro mě teda cílem objet jedno kolo bez pádu a nějak jako prostě čistě, to je zatím takový ten můj cíl. Nevím, jestli se mi to podaří tady, to si myslím, že asi spíš ne, ale na tom serveru jsem pár takových kol jako měl. Vidíte, zase tady skáču takhle, no už mě to rozhodilo. Jedna chyba prostě, jeden špatný nájezd, který vy máte na ten skok a už se vezete v celý té sérii, v celý té léně, kterou tady máte, až se zase do další zatáčky. Tady to chce, no a podívejte se, jsem zase neskočil a opět se zase už nemůžu rozjet dál. Je to fakt náročné, je to fakt složitý, ale pro mě musím říct, že je to velká výzva. Teď jsem se zase nalil křivě, důležité na ty skoky najíždět zase rovně, což mě se teďka nepodařilo, takže opět to tady takhle jako proskakuju a nějak jako se snažím s tím vypořádat, já jsem to opět zase neskočil. No vidíte to, je to pro mě hodně velký problém. Jak říkám, nemám s těma supercrossima tratěma vůbec žádný zkušenosti. My na seru jsme jezdili, vidíte to tady, mi to nejde na ten triple ani nahoru, jsem to zase postavil na zadní kolo. Já s tím supercrossem, jak jsem říkal, nemám žádné zkušenosti. Na seru jsme měli možnost jet jeden supercross a víceméně to vždycky byly motocrossy, protože samozřejmě ty supercrossy jsou, jak říkám, jsou prostě těžký. A vidíte to opět, zase jsem si tady nalil křivě. A máme tady další pád.
Takže jak jsem říkal, tak se taky děje na úvodu tohoto videa. Hodně pádů, jsem hodně pomalej, ale snažím se s tím nějak jako zápasit. Popravdě nemám moc ani času tady jako vyrovnávat dopředu dozadu, prostě jak se soustředím na tu nějakou aspoň tak trochu čistou jízdu, tak zapomínám i se na té motorce jako hýbat, což by mi možná i pomohlo k tomu zebraně nějakým těm pádům, ale bohužel tak to je, jak jsem soustředěn na jednu tu věc, tak nestíhám už tu druhou, no a teď jsem tady přepal tu zatáčku, opět tady máme pád. Ale prostě zkouším to, jezdím prostě zakousnutě, teď to asi neskočím taky, přesně tak, to bylo jako na hranu. A máme tady další jednu z hran, kterou jsem tady trefil. Tak, teď mi to asi koplo napředek. Prostě nemůžu to tady nějak teďka se srovnat. Zkusím další úsek. Takže řekl bych, že Glendale, pokud chcete zkusit nějaký ten supercross, tak tuhle tu Glendale já asi vám můžu doporučit, je to fakt jeden z těch lehčích supercrossů, to mi věřte, protože jsou i takový jako masakrální supercross, nebo já bych to měl nazvat, který fakt jako jsou těžký, jsou tam těžký step-upy, těžký rolety, opravdu hodně těžký proskakováky, jsem tady byl pomalý na těch roletách, tady to chtělo víc toho plynu, jsou tam těžký proskakováky, těžký takový ty odskakováky z těch tabletopů, z těch lavic, takže to je opravdu těžký. Tady myslím si, že je jeden takový úsek, ale který se dá proskákat i takhle hezky jako double. Tady vidíte, to jsem myslel třeba ty tabletopový proskakováky, něco jako takhle tady takovýho taky najdete, takže jezdí se v tom mistrovství světa. Konec konců to je jedna z těch tratí, kde se to mistrovství světa jede. Aerial 2022 specifikace Glendale, takže to je jedna z těch tratí, který si můžete vyzkoušet zdarma. Takže by teď jsem byl krátký, ale dobrý, pohodě, teď jsem šel hodně napředek. Víte, musím hodně těma řídkama korigovat ten směr, abych tam opravdu nespadl. Tady je taková rozbitá píščitá pasáž, kterou projíždím opravdu pomalinku, ale zase se snažím bez chyby. Taká kratší lavice, tady úplně v pohodě, no jedeme do dalšího kola, tak co teď? Vyjde nám to teď, že by nám tady mohlo padnout nějaký to čistý kolo, ne, myslím si, že vyjde nějaký dobrý čas, ale nějaký to čistý kolo, slušnější kolo by mohlo vyjít, super. Tady to plynu chce malinko, samozřejmě když trefujete ty skoky, tak samozřejmě zrychlujete tím jak vy vlastně doskakujete ty dvojáky čistě a vždycky v tom dvojáku si přidáte, tak samozřejmě zrychlujete. Takže musíte pak brát v potaz to, že jste rychlejší, že by to třeba nějaký ten triple v budoucnu mohlo vyjít, takže... No ne, kde pak, jsme tady moje Yamaha splašila, pochopitelně, takže tady to nebylo úplně dobrý, do toho nějak jít natvrdo. No a jak jste si mohli všem zdůraznit, tak mám Yamahu, to jste viděli, to jste poznali určitě všichni, ale mám Yamahu specifikace STF, Chefik Training Facility, polepy, týmová motorka, že i takovouhle možnost nabízíme tady u nás na serveru, že můžete mít týmový balíčky. Teď to možná ten triple bylo, ale nebyl jsem tak odvážný, no a teď to nebylo vůbec špatný, to tak jako bylo na zadní, hodně tak jako přízemní, nebo jak bych to měl nazvat, ale v pohodě. Ten se to krásně srovnal, takže taky jako prvky, lehký prvky tam jako už si hážu, tam vytočenou trojku, teď jsem tak jako na hraně toho tobogánu, ne, to nestačí, nestínu to tady trefit, pád to nebyl, ale bylo to větší ztratit, takže ten čas se mi asi počítat ani nebude, no, ne, kde pak, bych to mohl skočit, ale kde pak, neskočím. No a už jsem v háji takzvaně a už to tady neproskáču a další pád. Máme 1.29, já si myslím, že jsem na severu zajel kolem 1.14, pokud se nepletu, pokud fakt si pamatuju dobře, takže mám tady ještě fakt hodně velkou rezervu, tím jak komentuju, tak to soustředění je pro mě teda horší. Tak co ty rolety teďka, padnou nebo ne? Tu dozadu. Ojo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 j
když do nich najdu rovně a v dobrý rychlosti, tak se to docela dá, nejsou to úplně tak těžký rolety. Tady radši takto, tady si skočím na tu lavici. Musím se tady z ní odrazit, ne, malá rychlost, zase malá rychlost, tak už tady skáču do těch sítí. Si vytočím jiničku a zkusím se rozjet. Dobrý, tak tady ten troják mám za sebou. Jste si mohli všimnout, na této trati jsou takový dva větší trojáky, který
se kterýma já nemám nějaký sebevětší problém, spíš mám problém s těma proskakovákama, který se mi teďka podařil dobře, tak to se musím pochválit. Opět tady pozor na tu písečnou pasáž, která mě rozhodila. Super, a teďka jdeme zase do dalšího kola. Máme kolo číslo 5, teď budeme mít, že do 6. Trošku kratší, tam jsme mohli slyšet, jak mi tak úplně až cvakl řetěz. Tam to bylo hodně tvrdý dopad. Tady věřím, že to jde po triplu, to určitě věřím, to jako určitě jo. To jsem tak jako teďka lízal ty vrcholky, ale je to lepší, je to určitě lepší než na začátku. Teď máme možnost se tady rozjet. Je to fakt plný plyn na ty trojáky tady. Super. A jsem se možná mohl natáhnout dozadu trochu, aby mi to nekoplo na předek. No vidíte, to mám se stále co učit a tady ta trať mi dává hodně zabrat. Jak to prostě v Supercrossu bývá, jakýkoliv nedoskok prostě vás trestá zdržením, v tom horším případě tím pádem, takže že by teď, jo, já jsem tam, tak konečně, tady to jsem skočil poprvé, to jsem neskočil ani na severu takhle, tak to je super. Že se mi to podařilo, no tady to asi neskočím, to bude hodně tvrdý dopad, ale ustojím, to neustojím. Super, super, ty jsem úplně z toho rád, že se mi podařila tam ta pasáž. Tak to mám upřímně fakt radost, protože to se mi doteďka nepodařilo, vždycky se mi to splaší na zadní kole, já to tam nestíhám překlopit. Tam asi musím s tím počítat už do začátku, že to tam takhle kope. No, tak tady to nebude taky nejlepší čas, ale tam ten úsek, ten byl z mojí strany dobrý. Se to úplně nevyplácí skákat až dolů. Jako musím říct, že i přes ty pády, přes ty chyby, mě to baví. Baví mě to, opravdu mě to baví se tady fakt zlepšovat. Je to fakt velká, velká výzva pro mě. Tím, jak prostě to nezvládám, jak je to pro mě hodně těžký a náročný, tak je to velká výzva, je to určitě velká výzva. Tady by taky šel triple, to úplně cítím, že ta věpare na to má. Na ten triple tam, ale prostě nemám tu techniku, nemám tu rychlost na to tady proskákat po triplech a ten poslední taky mi vychází velice blbě, jsem tady asi neskočil, takže z toho tady ten troják nebude. Odhodím si odazovačku, abych viděl. A opět naše tady roletky. No, no, dobrý, dobrý, dobrý. Tak tady to byl jeden z těch lepších průjezdů. Tady mi to dělá trochu problém na tom výjezdu, tam bych potřeboval asi tu motorku víc srovnat. A myslím si, že by to mohlo tam taky projít. Ne, kde pak. Tady jsem už byl špatně na tom prvním skoku, tam už jsem se měl natáhnout dřív. Zajeme dvojku. Teď to mi nějak úplně extra problém nedělá, i když občas na té dvě pade mám problém to doskočit, což se mi teďka podařilo, tam jsem ani malinko nezaváhal. Vidíte to, jak se prostě tam tím, stačí tím zadním kolem, abyste skočili na tu hranu a hned vás to nakope, hned vás to zbrzdí. To v tu ránu pryč, celý dobrý čas a já trochu se snažím jako hýbat aspoň dozadu dopředu, abych tady něco malinko vybral. Jsem si asi najel, jsem ho moc na kraj, nevadí, tady to kolo už tak bylo pryč. Teďka mi vytočenou tu trojku až do toho omezovače, by to možná chtělo i tu čtyřku. Ne, prostě mám problém s tím skokem. Problém tam s tím skokem v té zatáčce. On je taky velký problém v tom, že já nemám tu akceleraci v těch zatáčkách. Tím, jak já mám ty zatáčky pomalý a nedokážu se na ně rychle srovnat, tak prostě to vypadá, jak to vypadá potom a vypadá to hodně komicky, ale fakt se snažím se to naučit. Aspoň tady tu trať, abych nějak zvládal. A proto mi přišel jako dobrý nápad se o to s váma tady podělit na video, jak já tady bojuju s tím supercrossem, že se mi to podaří. Jo, super, jsem byl až dlouhej ten skok. Ne, škoda tý poslední. Mě tam hodně kopla. No, tady mě to taky kopne. No, tak jo, povede se čistý kolo na video, já si myslím, že asi ne. Možná bych se natáčel hodinu, tak jo, ale další. No a to je poslední, ne, tam už jsem to cítil zase, že mi to nevíde. Ale ten začátek nebyl špatný, ten začátek byl dobrý. Ten nebyl vůbec špatný.
Hop, pěkně, pěkně, pěkně. Aspoň z toho můžu mít radost. Tak, no, zase chyba. Zkusím to vybrat. Hodně to kope, když to netrefíte, hodně to kope na zadek nebo na předek. Jaký situaci se ta motorka momentálně nachází, tak tam jde. Se tady stihl překlopit, ale byl jsem moc dlouhej už. No tak, výzva. Pojďme na výzvu. Poslední kolo, tady pro toto video. Řekneme si, dost bylo pádu a pojďme to zkusit. Pojďme to zkusit. Hohoho, dobrý, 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 pojď, pojď, pojď. No, teď to bylo na té hraně tohoto bogánu. To musím srovnat hlavně. Dobrý. Dobrý, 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 ustojím to. Radši to i pustím pomalejš. To musím napálit. Teď pozor, teď na, pozor na ty rolety, teď pozor na ty rolety. To bude zajímavý. Oho, dobrý, dámy a pánové, mám rolety za sebou. Tady to asi neskočím, tak to takhle jenom přejedu, protože to vím, že bych zase netrefil. Tady asi nevím, jestli budeme zkoušet náš triple, spíš asi ne. Dáme si to tak na ten tabletop. Tohle to bych mohl přežít. Nakonec to bez pádu nebude. Tak aspoň jeden ten pád dáme, aspoň jeden ten pád, ať máme vylepšení aspoň trochu toho času. No tohle to asi taky úplně necítím na to, že bych to skočil. Nevadí, nevadí, ale jako byly tam úseky, které nebyly špatný, které nebyly špatný, které byly určitě nejlepší za tohleto celý video. A i za celý Ježí na Seuru, protože tam ta pasáž se mi podařila poprvé a zatím teda naposled, ale podařila. Tak je to taková hodně vykodrcávačka z mojí strany, prostě vím, že se na to nedá moc koukat, ale přišlo mi to jako dobrý nápad, že s váma o to podělím, jak mi to tady jde a nejde. To asi nebude úplně zlepšení času. No, nebude, ale nebyla to úplně katastrofa oproti těm předešlým kolům. Takže dámy a pánové, tady to bylo video z hry MX Bikes z mýho takového pořádného prvního supercrossu, které já jsem tady si zajezdil na video. A doufám teda, že se budu stále a stále zlepšovat a že třeba nějaký ten progres si zase natočíme, co se týče těch supercrossů, které jsou opravdu nároční tady ve hře MX Bikes a který fakt potřebují dvakrát, bych řekl, až dvakrát větší trpělivost než normální klasický motocross. Takže i tak, dámy a pánové, pokud jste tady to dokoukali až sem, tak vám tleskám, díky moc za vaši přízeň, za vaši prostě podporu. A pokud se vám video líbilo, dejte like, popřípadě odběr, protože ta naše tisícovka se nám nezadržitelně blíží. A bude to opravdu, opravdu velký číslo. A jak myslím i pro mě, tak i pro vás jako fanoušky. Takže určitě, určitě dejte odběr, pokud nemáte. No a se budu těšit na slyšenou příště. Díky moc a motocrossu zdar. A MX Bikes taky. Ahoj.